Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady v Minecraftu postavím tu nejlepší XP farmu všech dob. Tady to je totiž pátý díl Minecraft Ultra Hardcore, což je Minecraft tu nejtěžší obtížnost, kde mám jenom jeden život, takže pokud jednou chcípnu, tak je prostě po všem. Taky se mě životy přirozeně neregenerujou, jako na UHCR, no, takže se mě regenerujou pouze díky zlatým jabkám a podobně. Takže budu muset být při stavění hodně opatrný, aby se náhodou nestalo něco špatného. No hele, myslím, že to bude docela zajímavý, takže já už nemůžu zdržovat, dejte like a jdeme na to. No, aby jsme mohli postavit pořádnou XP farmu, tak nejdřív musíme najít nějaký spawner. A na to já jsem si tady připravil takovou vychytávku menší, která je tady v té česce. Jsou to tady ty tři itemy. Píst, kompost a páčka. A díky nim udělám takový menší glitch. Kdy získám v podstatě X-ray. Doufám, že to bude fungovat. Nejsem si 100% jistý, ale myslím, že by mělo. Takže to tady jen moc zkoušet. Ale jak vidíte, poslal jsem tady takovouhle pěknou cestičku. Ale to není důležitý. Takhle já se tady zakopu. Takhle do podzemí. Ty vlastně tady to nezabije. Tam se nestane nic špatného. Nebudu kopat přímo pod sebe. Protože to většinou bývá velká chyba. Teďka sledujte. Takže dám si sem takhle kompost. Tak, takhle si ho sem dám. Musím jít do něj. Zapadnout takhle do něj. Tak dám si nad sebe takhle piston. Ok, a teďka si dám páčku a měl by mě to do toho hodit. Jo. A už vidím okolo sebe v podzemí nějaký kejvky, který z nějakého důvodu nevidím. O, tamhle pode mnou nějaká kejvka. Tam je nějaká trhlina, tamhle je Enderman, tak to poznám podle tamhle těch partiklů. Dobrá, ok, ale moc toho z nějakého důvodu nevidím. Kde je úplně všechno? Tady prostě void. Tady nejsou žádný kejvky načtený. To je nějaký divný. Ok. A dobrý, aspoň víme, že to funguje, nedává mě to žádný damage, takže je to na pohodu. Tak zkusíme to na nějakém jiném místě, teďka bych to viděl. Pamatuju si, že takhle tady, když jsem byl v první epizodě, tak takhle tady jsem slyšel netopíra v kejvce, tady v té části. Jo, tady je taková něco jako kejvka, akorát to je takový jako slabý. Takhle tady, jo. Tak to zkusíme takhle tady. Abych, tady něco je, ok. Našel jsem kejvku, ani jsem nemusel používat X-ray, ale stejně to použiju pro jistotu. Jenom se tady koukneme si na úvodu, tady nikde neuvidíme spawner. Nebo kejvku, aspoň protože najít spawner nebude jednoduchý, ok, to jsem si dal moc vysoko ten piston. O, tady jsou creepři přímo pode mnou, pane bože, to je ten hodně blízko. Ok, ale nic nevidíme, tamhle nějaká trhlina, tamhle jsou kejvky, zatím žádný spawner. Vyko, pode mnou je ten creep, proto se mě vůbec nelíbí. Ok, tak zatím teda moc štěstí nemáme. Já si asi vezmu nějaký torčky, vezmu si štít a půjdeme se podívat do té kejvky. Půjdeme to trošku prohledat, pak když tak použijem ten X-ray i někde v kejvce, třeba až nic nenajdu nebo už uvidím, že ta kejvka končí, myslím, že tam to bude dobrý. Doufám, že ten spawner nějaký najdem, možná, že to trošku podceňu, že to bude možná trošku těžší, pokud nebudu mít štěstí, ale můžem doufat, hele, můžem doufat. Nice, pěkně hodně uhlí tady máme. Tady je boom, sticky, easy, no ty vogo, to máme pěkně hodně torček. Ok, ještě nějaký bloky si vezmu. Ještě něco potřebuju? Asi ne, hele, jdem do toho. Tak musíme dávat bacha na ty creepery, co tam byly. Ty vogo, už tady slyším tolik mobů. Pane bože, tady tam je zombík ve zlatém armoru. Ty mobové se tady nějak vyměnili. Ok, dva zombíci tady jsou. Ty bude zombie spawner. Pane bože, tady je zombíku. Ty bude zombie spawner na 100%. Ty vogo, ty zombíci prostě pořád přicházejí. Tady musí být zombie spawner. Mě neříkejte, že tady není zombie spawner. Tudy? Ne, tudy ne. Tady na druhou stranu šli zombíci, jo, tady ještě vycházejí. Chcípni. Pavouk tady je? Ne, běž dál ode mě. Běž dál ode mě. Tak, s bohem. Creepre. Jo, same lookem, s bohem. Tak, tady musí být zombie spawner. Mě neříkejte, že tady bylo ty bohu asi 8 zombíků a není tady zombie spawner. A to tady vážně není, ale. Creepre. Vybouchni. Další zombík? Mě si tady ze mě se ten Minecraft dělal srandu. Žádný zombie spawner, no to mě teda. Slyším zombíky ještě další. Tady to nikam nevede. Tady to nikam nevede. Tady tam to vede nahoru. Ok, what? Tady vážně není zombie spawner? Ok, tak tady to je divný, hele. Musíme pokračovat dál. Tady slyším malýho zombíka někde, ale nevím vůbec kde. Tady. Tady je. Chcípák. Pojď sem. Mám ho. Tak s bohem řekni. Co tady máme? Tady to končí? No tady to je uříznutý. Tady je creeperů. Ok, pane bože. Tak chcípněte. Ty vogo. Běžte pryč. Knockback 2. Díky bohu. Běž pryč. Běž pryč. Tady je tolik zombíků. Kde se sakra berou ty zombíci? Ta hra si ze mě dělala srandu. Protože tady je tolik mobů v té kejvce. Tak s bohem. Všichni chcípněte. Tady máme tady něco, tady je láva. Ty vogo, o, skeletoni a creepři. Bum. Ne, ty vogo. Ježíš Maria. Creeper na mě spadnul. OK, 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 OK. Pane bože, regenerace. OK, dohýlujem se, pohoda. Životy se mě přirozeně neregenerují, takže musel jsem vypít ten potion. Ještě, že ho mám, ty vogo, z toho nedrou minule. Ty tamhle nahoře je nade mnou díra, totiž jsem si to nevšim. Tam odsaď na mě spadnul creeper. Ty vogo, tady to není bezpečný. Další creeper. OK. Tady jdeme pěkně hluboko, tady ten terén nějaký divný. To je prostě takováhle kostka, diamanty. Oh, nice. Co tady dělají diamanti? Jeden. Dobrý, dva.
Ok, nebudu si stěžovat, ale diamanty já si je vždycky rád vezmu. Tak jo, nový plán, hele, zkusíme se podívat tady. Použijeme zase ten X-ray, podíváme se, jestli tady není náhodou něco okolo. Tak, kompost, piston, páčka. A hop, máme tady něco? Tady nic není. Nějaký diamanty aspoň, že by tady byly? Ok, tamhle. Ne. Ne. Spawner! Jo, máme ho. Máme ho. Máme ho. Easy. Easy, kterým to bylo? Tamhle tím směrem. Tudy to bylo. Ok, tudy myslím, ne? Jo, tudy. Ok. Tudy ne. Tudy taky ne. U lávy to nebylo, bylo to trošku vejš. Ten spawner musí být někde tady. Jo, už ho slyším. Tady je. Máme ho. Jo, creeper, hlavně tam nevybouchni. Osvětlíme to? Je to zombie spawner, ok, dobrý. Není to spawner na pavouky, to by byl ten nejhorší. Máme to. Tak co máme tady, ok. Pryč, chcíp, ty bude těch creeperů tady v tom světě. Ok, v pohodě, v klidu, hele. V té čase toho moc není, name tag možná by se hodil. Tak jo, máme ten spawner, to je naše první ingredience teďka. Můžeme začít vařit. To si ale pro další ingredience, které budu potřebovat na stavbu. Takže budu potřebovat nějakou vodu. Budu potřebovat soul sand, hodně dřeva budu potřebovat. Ještě něco pak, no uvidíme, jsme na povrchu. Ty vogo, aby tam nebyly žádný mobové, je noc. Jdem nahoru. Zombík, ok, chcípni. Dobrý, jsme to tady přesně na ostrově. Ty vogo, tady je tolik mobů. Jak tady to vypadá pěkně, tady ta cestička, ty vogo, jsem to tady docela dost dobře vylepšil. To musíte uznat. To mě vyrostlo tolik bambusu, co tam docela dost zasadil. Co budeme potřebovat? Dřevo. Soul sand budeme potřebovat. Mám soul sand? Nemám soul sand. A jejda. Nejdřív jdu tady proto, hele. Tady to budu potřebovat. Uvidíte proč, možná se teďka divíte, ale 30 si jich vezmu. Tady toho kelpu, jdem do nedru pro soul sand. Tady je soul sand hnedka poblíž, tak se mi to líbí, nemusím chodit daleko. Jeden by mě stačil, ale vezmu, proč to tu 6, nikdy nevíte. Gas tamhle je. Cípně. No ale myslím, že mám všechno, že toho víc nepotřebuji, žádný redstone potřeba není. Budu to dělat tak trošku z hlavy, že snad to nějak vyjde. Jdem to postavit. Tady to bude veledílo. Je škoda, že to teda není spawner na skeletony, to by bylo nejlepší, ty vogo. Kosti by byly dobrý, ze zombíku toho moc nedostanu. Maximálně tak plesnivý maso. Ale budu to pozitivně, aspoň, že to není spawner na pavouky, to by byl ten nejhorší. Protože na pavouky se staví farma hodně těžko. Ne, co tady to je? Jo, tady. Ok, tak tam můžu skočit, je tam voda. Snad se nic nestane, prosím, že nechcípnu. Mělo by se nic stát, dobrý. Ok, creepři tady žádný nejsou. Pořád tady slyším tolik zombíku, co jí tady děláš? Cípni, tak tady to zaděláme. Tak už tamhle jde další. Zombíci tady je snad, musí být ještě nějaký další spawner. Oni se tady pořád berou další a další. Odkopem to tady nejdřív okolo. Myslím, že musí být 4 bloky na každou stranu místo, aby jsme využili maximální potenciál toho spawneru. Takže to tady trošku odkopem. Takže nice, to máme takhle 4 bloky tady. To už máme 3, takže tady stačí jenom jeden. Tady to už máme 4, tady potřebuju 2 bloky ještě udělat. Možná pokud jste neviděl minulý díl, tak se ptáte, proč tady to dělám. Přece už mám Protection 4, Armor, Sharpness 5, Match, dobrý look. To je pravda, to mám, ale pořád to není nejlepší. Pořád tomu chybí Unbreaking ještě na botě a na helmě něco chybí. Takže to chci ještě vylepšit. A proto tady potřebuji nějaký levely. Teďka jdem dolů, asi nevím kolik, 4 bloky možná dolů. Tak už tady jenom podlahu snížím o jeden blok. A bude to hned, pak tam začneme dávat vodu. Teďka to je 1, 2, 3, 4 bloky, nice. Takže teďka můžeme začít dávat vodu. Takže voda sem, voda sem, voda sem, voda sem. A voda sem? OK, tohle není dobrý, jsem čekal, že to poteče trošku dál ta voda. Teďka budeme potřebovat takový nástroj, kterým se říká cedulky. Uděláme pěkně hodně cedulek. Jo, takhle tady poteče ta voda ještě dál teda. Ale teďka tady, teď budou takhle cedulky. Dobrá, otestujem tohle, hodím sem takhle item doplave až tamhle do toho kanálu našeho. Jo, ty vogo, ten tam sjel pěkně rychle. Teďka takhle tady, ty vogo, stažím tady lávu. Mě trošku znervozňuje. Takhle tady bude další tunel, tady bude kanál číslo 2. Tady teda ty zombíci pojedou. Dobrá, tady pojedou ještě takhle trošku. Tak a takhle tady. Pozor, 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 takhle tady. Ty budou takhle cedulky, takhle tady bude soul sand. Teďka tady vykopuju takhle tunel nahoru, protože ty zombíci tady teďka pojedou nahoru. Tak teďka přijde na řadu ta voda a ten kelp, ta řasa vodní. A teď sledujte, hele, ukážu vám takový trik. Aby teďka fungoval ten soul sand, že by z něj vycházely bubliny a boostovala vás nahoru, tak se musíme dát takhle tady ten kelp do toho. To ze všech těch bloků udělá jakoby zdrojový bloky té vody. Jo, už to funguje, nice. Teď tam jsou bubliny. Jedu až takhle pěkně nahoru. Tak teďka ty zombíci takhle tady pojedou. A tady bude takhle pát je čekat teďka. Že teďka zase 23 bloků dolů. Já jsme tady na úrovni 12. Tak, nice. Tady bude místo zabíjení. Takže to tady máme teda ready. Tak ještě tady udělám nějakou teda chodbu nahoru možná, nějaký schody. Musíme opatrně nějaké torčky odstranit, to je vždycky nejhorší. Odstraňování torček. Zničit, zničit. Nejdřív zničím ty na stěnách, pak takhle tady ty okolo. Už se spawnujou, ok, už se spawnujou. Torčky, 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 torčky. Jsou to všechny? Já si myslím, že jo. Jo, už je tma. Tamhle to ještě svítí, ale what the fuck? Proč to tamhle ještě svítí? Tam je redstone. Ne, tam je redstone, který svítí. Bude to vadit, jo, to bude vadit, tamhle to je osvětlený. Ale ne, už sem plujou, už sem plujou, už sem plujou, chcípněte. Ty vogo, zombíci.
No, dobrý, ale mám to. Ale opravil jsem tohle, už tam ten redstone není. Zombíci, jo, teďka to je perfektní. Tak, hotovo. To funguje výborně, ještě tam možná trošku nahlídnu. Jo, naprostá tma. Tak to jdem zkontrolovat, jestli jsou ty zombíci na jednu ránu. Vypadá to, že přežili, protože tady slyším. A hodně. Bum. Tak, a jsou mrtví. No, nádhera. O, je na dvě rány ten zombík. Okej, je na dvě rány, bude to tak hodně vadit, já si myslím, že ne. Když má ten meč, tak stejně cípnou najednou, takže tam je takový rozdíl. Takže tady možná trošku vylepšíme teda. Mám tady ty briky, tak to tady uděláme pořádně, to tady jsme trošku vypadá k něčemu. No jo, ale už tam jedou ty vogo, už tam jedou tak rychle. Tady nejsem ty vogo ani minutu, už jich tam je tolik. Jako samozřejmě, že jsou lepší farmy, třeba jako na Endermany. Ale zatím jako takováhle farma na zombíky, to je myslím nejlepší, co jde takhle. Okej, tady ten kámen nemůžu zničit. Tak chcípněte. Bum, s bohem. Teďka mi to bude všechny ty, že to plesní maso automaticky sbírat. Nice. A může z těch zombíků třeba vypadnout i železo nebo armor, takže na to se bude hodit, hele, sbírání právě tady těch věcí. To plesní maso tolik nepotřebuju, ale teďka si tady chvilku počkám, uvidíme, kolik tam bude zombíků, kolik z toho pak dostanu level. Tak mě dejte chvilku, schválně, uvidíme, jak dobrá ta farma vlastně je. No dobrá, hele, byly tu asi jenom 3 minuty a už je tady docela do zombíků, myslím, že je na tom nějaký limit, takže teďka všichni, kteří tam spadnou, tak prostě chcípnou instantně. Tak je s vámi zkusíme zabít, bum, bum. Tak, to je expu. Nice. Tak level 20, ještě pořád to nekončí, level 20. Takhle bych tady třeba mohl být půl hodiny, budu mít level 40 úplně na pohodu. A takže jdem teďka na pavka, jdem využít těch 20 levelů, jdu si tady ještě trošku vylepšit armor. Vojte, já slyším vesničana a je noc. Tak jdeme. Pavouk, se spítkou, co to je? Chcípni, chcípni, ty vole, tady mobu. Pane bože, chcípni creepere, chcípni skeletone, zombíku, chcípni, pryč s tebou. Tak, s bohem. Tady je ten vesničan s těma lamama. On je neviditelný, ale chcípáku, běžím, běž do stavy spat. Je noc, to se mně nelíbí. Rychle běžíme, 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 běžíme. Tak, dobrou noc. Teď přijde ta nejlepší část vylepšování těch mých věcí. Teďka budou úplně nejlepší všech dob. Teď mám ty enchantované knihy ještě z toho rybaření. Teďka potřebuji kovadlinu. Potřebuji na meč takový enchant, jmenuje se Sweeping Edge. Ten se mě bude hodit pak do té farmy. Máme tady Unbreaking, OK. To budu potřebovat na armor. Unbreaking, nice. Unbreaking. Nádhera. Sweeping Edge, nice. Protection, Respiration, Curse of Binding, a jejda. Sweeping Edge za 13 levelů, to je docela drahé, ale bude se to hodit. Takže to tam dám. Na helmu dáme tady knížku, máme tady s Aqua Affinity Unbreakingem. Nice. Tak jdem teďka do té farmy a doděláme tu práci teda. Tyhle věci budu teďka získat úplně jednoduše. Teďka už budu nezastavitelný, prostě budu mít unbreaking, nemusím se bát, že se mě ten armor zničí. Protože teďka pojedu. Tak čekáme, kde jsou ty zombíci, sakra. Tam chcípněte, díky za levely. Tak. Tak. What? Pane bože. Malý zombík vyběh. Okej, opatrně. Okej, jak to musíme upravit? Tak teďka už nikdo nevyběhne. Nice. Tak zombíci chcípněte. Nějaký chainový armor, pozor na to, ironový armor. Ok, 7 levelů. Perfektně, že se něco zůstalo tom hopru. 8. Bum. Ok, tak. Nice. 10 levelů, nádhera. Level 14, perfektní. Doděláme poslední knížka. A máme to, perfektní armor. Ještě mě chybí Feather Falling 4 na boty. To vím, to je docela důležitý a to docela lituju toho, že to nemám. Ale, a uvidíme, no, to snad nějak získám. A takže to je teda všechno tady z toho dílu. Napříště tady mám velký plán, nebudu vám ho ale prozrazovat, ale bude to dobrý, to mi věřte, jako. Takže dejte odběr a zvoneček, ať to nepropásnete. A uvidíme se příště, dejte taky like a naschlánou.